Lên phát biểu, xin kính mời ông. Vaše excelence, pane prezidente České republiky Miloši Zemane, vaše excelence, vážený pane místopředsedo vlády Vietnamské socialistické republiky, vážený pane viceprezidente komory VCCI, dámy a pánové, příjemné dobré odpoledne. Je mi velký potěšení, že vás mohu pozdravit jménem Svazu průmyslu a dopravy České republiky, nejvýznamnější zaměstnavatelské organizace v České republice, která je organizátorem podnikatelské mise doprovázející prezidenta České republiky Miloše Zemana při jeho státní návštěvě Vietnamu. Jsem tomu rád, že součástí programu cesty je i dnešní podnikatelské fórum a následně B2B schůzky českých a vietnamských podnikatelů. Dovolte mi v souvislosti s dnešní důležitou akcí zmínit několik skutečností. Důvod, proč jsme v tuto chvíli zde, je výrazněji podpořit zájmy obchod obou našich zemí. Přesílící konkurenci ze zemí regionu jihovýchodní Asie je Vietnam velmi zajímavý a důležitý obchodní partner pro Českou republiku. Naše vzájemné obchodní vztahy mají dlouhou a bohatou historii. Mnoho vietnamských občanů, kteří studovali v minulosti v tehdejším Československu, si dodnes zachovali znalost českého jazyka a zájem o naší zemi a je pro ně snazší navazovat obchodní kontakty s českými partnery. Navazujeme také na mnohé tradice z poslední doby. Svaz průmyslu a dopravy organizoval podnikatelské fórum v Praze před 2 lety, které proběhlo za přítomnosti prezidentů obou republik a kterého se zúčastnilo více než 250 zástupců exportérů a investorů obou zemí. Svaz průmyslu rovněž organizoval podnikatelskou misi na podzim roku 2015 s českým ministrem zahraničí Lubomírem Zaorálkem a přijal několik vietnamských obchodních delegací. Nedávno jsme také podepsali dohodu o spolupráci s velvyslanectvím Vietnamské socialistické republiky v Praze. Zájem ze strany českých firm o Vietnam potvrzuje její vysoká účast této podnikatelské delegace. Zastoupen je strojní, energetický, farmaceutický, elektrotechnický a obranný průmysl, dále oblast ICT, oblast vodohospodářství, oblast služeb, cestovního ruchu a další. Mnoho českých firm již má zde rozpracované projekty a kontakty s vietnamskými partnery a některé zde mají své pobočky. Těší mě, že budeme dnes svědky podpisu dohody mezi českou firmou Optocom a vietnamskou firmou Simpu Technology Systems a dalšími. Naše vzájemná obchodní výměna rok od roku roste. Bilance je však stále ve prospěch vietnamské strany. Oblastí, kde bychom si přáli intenzivnější oboustranně prospěšnou spolupráci, je celá řada. Vedle výše zmíněných oborů se zejména jedná o důlní a těžební techniku, chemický průmysl, automobilový průmysl, kovozpracovatelský průmysl nebo technologie čištění odpadních vod a další mnohé obory. V nich jsou naše firmy úspěšné a konkurenceschopné a mají v nich dostatek zkušeností. Věřím, že se také brzy projeví přínos uzavřené dohody o volném obchodu mezi Evropskou unií a Vietnamem. Naše výhoda je v tom, že firmy se mohou opřít o financování bankovního sektoru stejně jako o státní pojištění rizik. Zástupci České exportní banky a exportní a garanční pojišťovací společnosti jsou rovněž dnes v naší delegaci. České firmy jsou flexibilní, mají bohaté zkušenosti na zahraničních trzích. Další výhodou našich podnikatelů je také to, že dokážou vnímat a reagovat na kulturu a historické souvislosti života jednotlivých národů. Vzájemný obchod je mimo jiné i předpokladem pro další rozvoj turismu a zvýšení počtu českých návštěvníků ve vaší překrásné zemi. Vážený pane prezidente České republiky, vážení hosté, vážení účastníci podnikatelského fóra, přeji vám všem úspěšná jednání a děkuji vám skromně za pozornost.